Pane Dvořák, abych vám nevlez do záběru. Káva, klobása sama, pivo. Thank you.
Thank you.
desátém místě se umístil hasiči Popelín. Díky. Na třetím místě se umístili hasiči Bednáreček. Na druhém místě se umístili hasiči Leštítne. Tak děkuji vám za účast. Bylo to dobré odpoledne a doufám, že ještě chvilku posadíte a s náma tady ještě chvilku budete. Díky. Rozkop. Myslím, že jsme minulý tady